nějaký časopisy na podepsání a DVDčka, kde je i moje škola pro právě kluky, možná i holky, který rádi jezdí na kole a chtěli by se něco takového naučit, tak tam je hodně dobrý postup k tomu, aby to nepřehnali, aby se nezranili a aby se to učili co nejrychleji a aby je to co nejvíc bavilo. Takže pojďte se mě podpořit, sluníčko vylezlo, překážky osychají, mělo by to být všechno v pohodě.